Prostě nebaví se to se mnou dneska. Tak, zkusíme zase chvilku počkat, až se tam někdo přidá. Teďka je vás zhruba 20. Zase si uděláme takový ten klasický test, takže jak se připojíte, zamávejte, napište, že mě slyšíte, že to jde vidět a podobně. Jo, nebo napište tam, vidím tě, slyším tě, neslyším tě. Mávate, super. Ještě chvilku počkám, omlouvám se, že mám žvíkačku, ale prostě jsou dobré. A vždycky jak mluvím, tak mi pak je sucho v puse a vlasti zdar, ohni zmar. Dobrý. Čus, Tomík. Tak. Máme připravené otázky, opět. Griníček už tady si samozřejmě lehl. Omlouvám se, pokud to bude takové jako pomalé dneska, ale teď jsem se vrátil, pokud jste četli nebo viděli storička, tak jsem samozřejmě byl plavat, dostal jsem trošku zabrat, protože prostě když neplavete 9 měsíců, tak plzeňskou kluz zdravím, taky vás zdravím, když neplavete tak dlouho, tak prostě to jde poznat. Technicky to najdete, ale kondičně je to trošku horší. Každopádně ještě jednou tady chci poděkovat Kubovi Povadovi, který je vlastně můj spolužák, kamarád a teďka je bývalý spolužák teda. Jo, oči, no, pokud se vám zdá, že mám oči, tak mám oči schlorované totálně, vlasy mám jak seno, takže to budu ještě, se půjdu samozřejmě dát dokupy pořádně. A říkám, ještě jednou bych chtěl poděkovat Kubovi, Kuba je prvotřídní triatlonista, takže jsem rád, že ho mám takhle blízko po ruce a budeme teďka to moje plavání dávat zase zpátky, ať vám můžu tady provokativně sdílet moje časy na 15 metrů a podobně, jak jsem to dělal vždycky. To vy máte rádi, že? Takže takhle. Je vás tady docela dost, máme 3 minuty vysílání, takže já bych asi pomaličku přešel k otázkám, které jste posílali včera i dneska. Myslel jsem, že to budu muset dneska přejmenovat na Tomáš Čavděla reakční kanál, protože většinu věcí, co jste mi poslali, tak chcete znát moji reakci na něco. Jsou to samozřejmě velké události posledních dnů. A klidně se vám k ním vyjádřím, jestli vás zajímá můj názor, tak klidně vám k tomu něco málo řeknu. Myslím si, že není problém, nebo není proč se tomu nějak jako vyhýbat, jo? Tak, pokud jsme si to nějak tady jako ustálili, tak jdeme na otázky. Mám tady takovou malou poznámku. Ta poznámka se týká toho, že týká se toho dnešního kvízu, protože mě hrozně překvapilo, že strašně spousta z vás se asi nechala prostě nějakým způsobem že se nechala nějakým způsobem asi ne, že zvyklat nebo vyhodit z míry nebo něco takového, ale že jste všichni dávali, že kinologové jsou i vedlejší složka, jo, je to ostatní složka, je to samozřejmě slovíčkaření, ale správně bylo ostatní složka, tam strašně moc lidí chybovalo, ale na druhou stranu u otázky na lano a jeho minimální pevnost, která je těch 22 kN, tak to viděli všichni. To prostě tam bylo úplně minimum chyb, prostě to jste tam dávali úplně jako s přehledem 22, tyjo, já to prostě vím, že tady tohle. Takže to jsem jako fakt čuměl, že prostě u toho lana jako naplno, ale vedlejší ostatní složky, samozřejmě to slovíčkaření, já to vím, vy to taky víte, ale jako překvapilo mě, to bylo to takový, byl to takový zajímavý jako bodík, jo? Takže to jsem si tady vypsal a dávám to pryč, ať mě to tady neruší.
Další věc ke kvízům, hned první otázka, která přišla ráno, tak bylo tam napsané, nevím, na co bych se zeptal, ale kvízy jsou super, já jsem rád, že ty kvízy děláte. Samozřejmě i zase pro mě je to nějaký způsob přípravy, protože to tady samozřejmě nesolím z hlavy. To bych byl asi, bych měl takovou hlavu, nebo bych musel být někde v nějaké menze, protože kdybych si to všechno pamatoval přesně takhle, tak samozřejmě to nejde. Od toho máme cvičební řád, bojový řád, metodické pomůcky a podobně, protože jsou věci, které nejsou prostě v nějaké možnosti si je všechny zapamatovat. Takže i pro mě, mě to taky baví, protože ty informace hledám a musím je různě zpracovávat a podobně. Kdyby mohly být do budoucna, budou určitě do budoucna. Teďka už to bylo, že ten quiz byl po čtvrté nebo po páté, byl vždycky ve středu ráno, já bych se toho chtěl držet, že by vždycky v tu středu ráno ten quiz samozřejmě byl a já si myslím, že i od vás mám nějakou... A GoPro se mi vyplo. Že i od vás mám nějakou zpětnou vazbu a hlavně to vidím na těch číslech, protože nemusí každý mi napsat, že to je prostě dobré. Já jsem rád, že ty čísla tam jsou docela vysoké, i samozřejmě je tam nějaké číslo lidí, kteří si to jenom přečtou, jako nesledují to a neklikají na to. A pak je tam samozřejmě strašně moc lidí, kteří prostě odpovídají. A taky je super, že vy pak dáváte zpětně vědět, tak jak dneska jste třeba psali pod příspěvek, kolik jste toho udělali, kolik jste toho neudělali. Samozřejmě nemůžete podvádět, protože já to vidím, jestli jste to udělali nebo neudělali. Takže kdo si myslel, že to jenom tak kliká, ne, já přesně u každého vím. A to je další věc, kterou jsem chtěl zmínit, že spousta lidí, kteří jako vždycky, jako a to vidím, já jsem hasič a podobně, tak potom chybují v úplných blbostech, takže někdy stačí se nad tím zamyslet a někdy to stačí přečíst, protože podle testu SCIO, když je v otázce zápor, jako byl třeba dneska, týkal se pasivních prvků na vozidle, tak jsem se ptal, který ten prvek tam nepatří. Pokud je v otázce zápor, jakože to nepatří, tak by to mělo být tučně, kapslokem, aby to ten čtenář viděl, bohužel ten quiz mi to nenabízí, takže nemáte to podle regulí SCIO, ale prostě podle našich regulí FCT quizů na Instagramu. Vy samozřejmě nám to píšete i do zpráv, jakože dneska jsem se spletl na tomhle, anebo dneska tam psal někdo 3 z 8, prostě, že to nesedlo a podobně. Jo, za to naopak, když jsme dělali značky, tak psalo spoustu mladých hasičů, kolem 10-12 roku, kteří navštěvují prostě ty hasiče mladé a podobně, že jsou rádi, že byl i takový kvíz, že se konečně mohli zapojit, že to je něco, co znají a podobně. A já jsem za to rád, že jsme mohli zapojit i ty mladší ročníky, jo? Protože něco je více z výjezdu, něco je více prostě teorie, něco je více zastřeba, že to znají více ty děti, jak mají hry Plamen a podobně. Takže za to... Ale ne... Uf, je tu ještě někdo? Já doufám, že tady jste, já se hrozně omlouvám. Samozřejmě moje technická zdatnost se projevila. Já jsem byl připojený asi na data a Wi-Fi byla připojena na GoPro kameru, a která se samozřejmě vypla. Samozřejmě vidím, že půlka lidí už tady není, takže se omlouvám. Takže vrátím se k tomu, co jsem řešil, že řešil jsem ty kvízy, které samozřejmě teda budou pokračovat, budou prostě se řešit, budu je pořád vytvářet. Líbí se mi ten kontakt, líbí se to mně, líbí se to vám, takže určitě v tom budeme pokračovat. Takže kvízy na otázka, kvízy jsou super, teda to bylo spíš takové sdělení, určitě budou. Další z otázek, která přišla, tak tam bylo... Ty otázky přišly 2 nebo 3 dokonce, myslím. A bylo tam náplň práce, když nejsou výjezdy. Jo? Nebo bylo to, jako, co se dělá na stanici, když prostě není výjezd a podobně. Zase jakoby nebudu se pouštět do nějakého denního režimu. Jo? Prostě denní režim na té stanici nebo v tom kraji nebo na územku je většinou nemusí být úplně stejný. Většinou jde o to, že se dělá údržba techniky, dělají se školení, dělají se výcviky, dělá se údržba stanice, dělají se hospodářské práce, dělá se fyzická příprava a pak je to samozřejmě nějaké samostudium, volný čas, když to tak řeknu. Jo. Takže je to vlastně
musíte se starat o tu techniku, musíte se starat o sebe, musíte připravovat sebe, připravit tu techniku, připravit si stanici a tak prostě to, co děláte doma. Vaříte, jíte, uklízíte, prostě berete zasahové věci, berete si ložní prádlo a podobně, prostě každý tomu samozřejmě jinak podle vybavenosti stanice a podobně, ale jako takhle to funguje, prostě pracuje se a když se nejezdí, tak prostě se dělá jiná činnost, že? Většinou se říká takové to, že když se nejezdí, tak se vymýšlí největší blbiny a tak, jako na práci. Ale i to prostě je třeba udělat, že? Takže to je ta náplň, když nejsou výjezdy. Pak tady byla nějaká otázka na, jak trénovat děti na požární sport a podobně. Nevím, jestli myslíš třeba přímo stovky nebo žebříky nebo podobně. Obecně pokud se budeme bavit o tom požárním sportu jako takovém, tak tam by často to mohlo být atletika. Atletika, běhy, sprinty, výbušnost a takové explozivní síla. To prostě uvidíte, i když si naklikáte Fire Sport Training, jo, co dělá vlastně Pavel tady ze spoda z Martinova, jo, což je taky profík a má za sebou prostě x medailí, x mistrovství, tak prostě v té přípravě to vidíte. Atletika, běhy, sprinty, výbušnost, jo, prostě to všechno se tam zužije. Samozřejmě všechno se musí převést na ty děti nebudou dělat tam mrtvé tahy prostě a valit tam 20-kilovým medicimbalem a podobně, jo, prostě formou hry a podobně. A myslím si, že by to vydalo možná na samostatný článek, takže dám si to tam do poznámek a uvidíme. Prostě pořešíme to, když tak bychom to sepsali trošku, pokud by byl zájem o to. Pak přišla otázka od Slováka, jak je to se státní příslušností k hasičům. K HZS bylo napsané, tím předpokládám, že myslí k nám. A jestli jsou nějaké novinky. Vím, že se to nějak probíralo, už jsme to řešili v tom minulém v tom minulém streamu. A došli jsme akorát k tomu, že já se omlouvám, že jsem se zase začetl. Hledal jsem ty informace, jestli Slovák může, pořád se nic jakoby nezměnilo, pořád je ta podmínka, že musíš mít české občanství, takže když budeš mít české občanství a budeš zvládat všechny ty body, které jsou tam splněné pro občanství, tak tím, že budeš mít občanství, tak splníš bod pro přijetí k HZS, k nám, jakoby jo, budeš prostě, potom splníš samozřejmě fyzické, psychotesty a podobně a budeš pokračovat dál, jakože u nás. S tím spojená byla i další otázka. Vzal to také otázky někdy, jakoby, já je samozřejmě zodpovím, ale třeba přišla mi otázka od Slováka, podmínky přijetí k HZS, jakože ke slovenskému hasičskému záchrannému sboru. Trvalo mi asi 10 sekund kliknout do Google a najít je komplet. Jo, takže jako za prvé já je v hlavě nemám, Slovák nejsem, ani tam nastupovat nebudu, samozřejmě spousta Slováků nasleduje, psal jsem i článek o fyzických testech na Slovensku. Každopádně jsou to zase, jo, prostě to, co u nás, a to vám píšu ze stránek Ministerstva vnitra Slovenské republiky, vám to čtu, jo, prostě bezúhonný, nepropuštěný ze státní služby, způsobilý pro právní úkony, musí splňovat kvalifikační předpoklady, zdravotně, fyzicky, psychicky způsobilý, což se samozřejmě zase kontroluje, zdravotní testy, psychotesty, fyzická příprava a pak takové ty body, jakože musí donést životopis, dotazník a podobně, jo, prostě říkám, trvalo mi to asi 10 sekund, napsal jsem to slovenský, HZS, podmínky, prijatí, tak nějak jsem napsal a Bůh bylo, jo, našel jsem to, prostě netrvalo to tak dlouho a myslím si, že vám by to taky netrvalo tak dlouho, takže já jsem splnil, zodpověděl jsem otázku, ale nemyslím si, že to je otázka přímo do toho streamu, ale spíš tak jako kliknout na ten Google a trošku pohledat. Otázka, jestli nevím o nějakých místech na územním odboru v Ostravě, na volných místech. Těch volných míst je samozřejmě poskromnu. Budou se nabírat teďka vedečka na Slezskou. To už je vypsané. Pokud se uvolní, nevím, jestli jsou už zaplněné ty místa po těch vedečkách, samozřejmě pokud oni vezmou 3 vedečka, záleží, odkud je vezmou. Pokud je vezmou od nás,
Jo, pokud to výběrové řízení vyhraje někdo od nás, jako řadový hasič a podobně, tak nějaké to místo by se asi uvolnilo. Otázka je, jestli se to místo bude zaplňovat někým, prostě jenom, že se převelí a to místo se tím pádem může uvolnit, já nevím, třeba v Opavě, v Karvině nebo někde, prostě víte, jak to je. Jo, loni taky bylo nějaké výběrko, nebo předloni už to bylo. Bylo výběrko, ne, loni to bylo vlastně taky na Slezskou, protože se tam navyšovali. A nebo ne na Slezsku, a nevím, na jich to bylo nebo někde. A vlastně vyhrál to hasič z Opavy, jo, takže u nás se udělali jenom nějaké šarády a vlastně ani to místo nakonec nebylo. Jo, u nás jako v Ostravě neudělalo se místo nějakým postupem, jo, prostě zaplnilo se to různě a takhle, takže jako nabírají se tam vedečka, ale nebo jedno vedečko, tady nechci kecat, nečetl jsem to pořádně ten papír, ale asi myslím, že 3 vedečka. Že by to bylo na každou směnu, je to možné. Jo, takže o těch místech jako přímo takhle nevím. Samozřejmě místa budou pak do Kopřivnice, 220, že na spuštění a podobně. Takže smažu a jdeme. Dostáváme se k otázkám, které bych všechny zhrnul do takové té fáze reakce na aktuální dění. Jo, to znamená, pokud sledujete nějaké youtubery, kteří prostě reagují, tak v této chvíli se dostáváme do bodu reakcí na informace a věci poslední doby. Hned první byla moje reakce na nové PS2. To je tak sporné, protože jako těch negativních reakcí je prostě úplně kvadrilion, prostě kvadrilion. Teď je otázka, je to uspěchané ta reakce, nebo to není uspěchané, protože jako pokud to opravdu bude vypadat tak, jak na těch fotkách, tak si myslím, že ty reakce jsou oprávněné, protože jako opravdu to nevypadá dobře, prostě nevypadá to dobře. Pak jste mi tam psali, jak bych reagoval na toho modela, jako pojďte se na jednu stranu. Jo, já jsem se nad tím pozastavil, ale z toho důvodu, že on prezentuje něco pro bezpečnostní sbor, kde prostě tyhle prostě ozdoby obličeje být jako nesmí. Jo, člověk pomalu nesmí být ani potetovaný viditelně. A pro takový sbor oni to prostě řeší tím způsobem, že tam dají člověka, který je prostě ověšený. Ale na druhou stranu šlo o ten produkt nebo o tu věc, takže jako těch komentářů, že spadl, kdo ví kam a kde si co to, já si myslím, že to jsou prostě jako předsudky. Neříkám, jako já bych vybral asi jiného modela, ale prostě účelem té fotky nebylo ukázat, že on má prostě tady kde si co si, ale to, že ukazuje ten produkt. Další věc je to, že i negativní reakce nebo negativní reklama je reklama a to, že triliarda lidí řešila to, že on je ověšený a podobně, to jenom zvyšovalo dosahy všech stranek, které to někde dali. Jo, takže pokud to nazdílala nějaká stránka s hasičským obsahem, ti lidi do 2 minut se tam začali předhánět v tom, kdo více urazí toho kluka, co to fotil. Druzí začali se předhánět v tom, kdo vymyslí větší přirovnání toho, jak je to hnusné. A ve výsledku vlastně nikdo nenapsal nějaký normální komentář, ale všichni tam psali prostě, budeme vypadat jak blbci, vypadáme jak SSáci a podobně, jak desi cosi. To pro mě není relevantní názor. Na druhou stranu nikdo z těch lidí to neměl ještě na sobě, neví, jak se to bude chovat materiálově. To všechno, co oni si myslí, jsou domněnky. Jo? Prostě ti lidi to neměli na sobě. To, že se jim to nelíbí, je samozřejmě jeden dvěm, ale to, jestli se to bude dobře nosit, nebude dobře nosit, jestli to bude vůbec možné nějak zařadit prostě na tu stanici, to se všechno dozvíme, takže uvidíme. Já jsem vždycky byl za to, že jako jo, měnit, inovovat a podobně, ale nevím teda, strašně moc lidí s tím začalo řečit, o, konečně kraťasy, ruku na srdce. Vy se všichni oháníte tím, že celé leto chodíte v PS2. Já neříkám, že v těch PS2 nechodíme, ale opravdu nikdy za celý rok si nesmíte vzít kraťasy, nebo být ve sportovním, nebo něco podobného. Já si myslím, že tady v těch věcech by si spousta lidí měla dát ruku na srdce, jak to je doopravdy, ne jak se to tváří a jak brečíme na Facebooku, ale jak to je doopravdy. Jo, myslím si, že spousta stanic to má nastavené, takže i ten velitel stanice je ochotný, nebo velitel čety, nebo koho tam máte, je ochotný říct, hele, pojďme do sportovního, ale prostě fungujem, jo, nebo něco. Jestli to tak je, nebo není, je prostě vaše věc, jo, jako
já nebudu brečet nikde na to, že se prostě pařím v něčem nebo něco, když prostě se udělá sportovní den nebo něco. Ano, jsou dny, kdy prostě musíme v těch PSVkách sedět, není to příjemné, paříme se v tom všechno, ale kraťasy si nemyslím, že je prostě... nemyslím si, že kraťasy jsou prostě výstrojní součást zrovna tady v tomhle prostě jako dobrá, jo. Jako chápu to třeba u policajta, městského policajta na kole, nebo tak, protože prostě ten stejnokrok tomu nějakým způsobem mladí, jo, nebo prostě ta vybavenost, co on potřebuje, k tomu asi nějak vybízí. Ale nevím, prostě jsou, jako sám se v těch věcech pařím, ale nedovedu si představit, že by někdo prostě dal nějaký ústřihle PS2 nebo něco takového. Co je mnohem větší jakoby pro mě otevřená otázka, nebo kterou bych radši viděl, tak jsou samozřejmě mikiny. Podle nějakých tam komentářů a podobně údajně mikiny fungují, teď nechci kecat, Zlínský a Plzeňský, nevím. Nějaké dva kraje jsem vám prostě četl, že tam to nějakým způsobem funguje mikina. Jako za mě to mělo být už prostě před 20 lety. Jako mikina je základ. Pokud v letě chcete jenom něčím doplnit prostě to, tak si vezmete tu PS2, která vám prostě takhle vyleze tady někde, jo, ta spodní guma se prostě vytáhá, tady to máte velké, tady to máte krátké, i když jste naměření, tak prostě ti lidi prostě různě rostou, vyvíjejí se nebo cvičí, pak zase zhubnou a ta PS2 prostě se různě tahá, kde si cosi navíc je tvrdá, taková nepříjemná, nebo teda my máme ty Nomexové prostě a... Teď se to tak různě prostě hýbe, ani v tom není teplo, ani něco prostě, zapíná se to zvláštně, jako mikina, je prostě to je zlatý kus oblečení. A místo toho oni řekou, máte svetry. To je další věc, ty svetry jsou střížené nevím kdy prostě, žere to, jednou to vyperete, to okamžitě změní poměry prostě, vy dodržujete ten štítek, ty vole úplně, nebo tady tež píše Praha mikiny, jo, to je prostě, já vám to zavidím. Protože mikina je prostě top, můžete si to vzít na tričko, můžete se v tom pohybovat, normálně vás to neomezuje, vleze se to i pod zasaháč a prostě proč ne, ok, teď budeme zase řešit, jako jestli to je hořlavé, nehořlavé, jestli to je z Nomexu a kdesi cosi, ale prostě, pane bože, to je to, že oni ti lidi prostě mi přijdou, že nikdo nejde se zeptat někoho, nebo jestli to zkusit, já nevím, kdo v těch svetrech chodí, já v tom nechodím, to je tak nepříjemné, že prostě nechci v tom chodit a ta PS2 zase nezahřeje. Jo, teď nechci upadit, že si jakoby stěžuju, ale v těchto věcech už prostě mám ve skřínce teďka parku, mám tam sovčelovou bundu a budu radši tisíckrát využívat tu sovčelovou bundu na něco, protože je to příjemné, je to na mě střižené, je to na mě naměřené a prostě už se zase bavíme o něčem, ale budu v sovčelové bundě sedět na stanici, jako zapnutý zipsem a budu se pařit, protože to má, já nevím, 1500, nějaký vodní sloupec nebo dva, tak se v tom budu pařit, protože nemám mikinu. Nevím, za mě je prostě cesta jít k té mikině. Co se týkalo otázky nové PS2, vzhledově se mi to nelíbí, než se to k nám dostane, ještě nějakou dobu to bude trvat, takže třeba za 3/4 roku si můžeme ve streamu říct, jestli to je dobré, jestli to sedí, jestli to má nějaký význam, jestli to vůbec někdo používá a podobně. Tím bych uzavřel otázku PS2. Jinak připomínám, ty otázky, co mi tady skáčou dole, tak je neignoruju, jenom je vždycky říkám až na konci prostě toho streamu, jo, takže klidně je tam pokládejte, pište si a jdeme dál. Další otázka byla na včerejší, nebo otázka, asi 10 otázek, bylo na včerejší tady střelbu v Porubě. Ptali jste se prostě, jako jak daleko to bydlí, myslím, že to jak zasáhlo a podobně. Abych se k tomu nějak vyjádřil a takové věci. Nebyl jsem tam služebně, to byla taky otázka, jestli jsme tam jeli, ne, já služím na Fifejdách, takže bych se tam, si myslím, ani nedostal. Byla tam, co vím, Poruba a z centrály tam byl autobus evakuační, pak dopravní podnik dal nějaké evakuační autobusy. Já nevím, co bych se měl k tomu vyjadřovat, prostě je to špatné, je to masakr, prostě je to zlé, těm rodinám samozřejmě, nevím, jestli to někdy uviděl, prostě přeju jim, nevím, co jim mám přát. Jak chcete přát něco člověku, nebo za něco, co jste nikdy nezažili, co prostě si neumíte ani představit, takže... V tomhle ohledu prostě s nima můžu jenom soucítit a prostě doufám, že vám někdo pomůže, jak prostě finančně, tak psychicky, ať máte prostě jako podporu v rodině, protože je to prostě, to se nedá ani prostě popsat, nedá se to prostě vyjádřit, je to prostě, nebylo to, jako nebyl jsem tam přímo, ale nebylo to pro mě příjemné. Prostě slyšet, hele, tady, já nevím, 3 kilometry vzdušnou čárou někdo prostě střílí, dělá nějaký masakr, hnus.
prostě není to příjemné. Není to příjemné a nejhorší pro mě bylo, protože vy jste, jo, pořád se řešili ta informace, je v nemocnici, je venku, kde je. Jo, prostě jakmile jako policie potvrdila, že je pryč, že odjel, tak v tu chvíli já jsem měl takový jakoby největší nepříjemný pocit. Máte prostě rodinu, máte přítelkyni v práci, máte prostě tady po porubě rodinu na různých místech. Jo, teď do toho ještě nova začala ráno v, vlastně jak to jmenuje, dobré ráno na nově, nebo sněnáme znovu. A oni tam řekli, že po Ostravě je 7 mrtvých, nebo kde po Ostravě, jako, že v centru jede na to. Ježišmarja, to jsou prostě ty nejhorší zprávy, co se můžou stát, jako ne minutu počkat, ale hned teď to víme, teď to řekneme a ještě to je taková blbost, ne? Prostě co si ti lidi pak můžou myslet. Ale jako, tak jak to řekl Hamáček a všichni prostě, jako ten zásah proběhl si myslím úplně dobře, já nejsem policista, takže nevidím do toho, ale prostě kdo tam byl, tak to jenom chválil, chválili to lidi, kde si, co si všechno, takže... Takže prostě tady je to, že něco, jo, prostě co si můžete psát, jako divit, já se k tomu prostě nechci vyjadřovat, nebylo to příjemné, prostě necítil jsem se příjemně v tom, bohužel, jako, když se vám to začne stávat takhle blízko a nejenom někde ve světě, tak to prostě příjemné není, a, ale jako nebyl to žádný prostě terorista nebo něco, prostě měl nějaké svoje důvody a podobně, to je jedno, prostě doufám, že ty rodiny se co nejdřív dají nějakým způsobem dohromady, protože to je hrozné a nikomu bych to nepřál ani vidět, ani to být nic, prostě ne. Tak, další velký bod, samozřejmě, který teď lítá hasičským světem, zásah v Prešově. Opět jsem dostal nějaké dotazy na to, abych to řekl doslova, tak tam bylo, jak to jako posuzuju ten zásah, jaký je můj jako názor, jestli bych udělal něco jinak, jako pane bože, lidi, ty vole, já nejsem žádný generální ředitel, jo, nebo brigádní, nebo prostě ředitel Moravskoslezského kraje, nebo jakéhokoliv kraje, jo, nejsem, nebo jako co si myslím, že to je otázka na pana Rybu, jo, na pana Vlčka a podobně, to jsou lidi, kteří si myslím, že mají vůbec na to, aby se k tomu vyjadřovali. Jo, já tady nějaký prostě řadový hasič nebo něco, mám jako držet hubu a krok a maximálně sbírat ty informace. Obrovský informační příděl byl dneska, když hasič HZZ vydalo obrovskou tiskovou zprávu, nebo na Facebooku byla zpráva z tiskové zprávy, když tak řeknu. Kde vlastně se to rozepisovalo, ty podmínky na tom místě zasahu a tak, jako, já si to nedovedu představit. Dovedete si představit, že přijedete k baraku, který má, já nevím, 10 pater, nebo kolik to měl ten barak, pater, a vy si řeknete, jo, tak prostě začneme zasahovat po schodech, a tam žádné schody nejsou, ale ne, jako první patro, tam jako není nic, tam je komín. Prostě tam je komín, 10 pater není nic. Jako, jak chcete, jako prostě, a teď řeš to. Jo, no, no, tak 12 pater, jo, to už jedno si 10 nebo 12, to není jakoby podstata věci, jo. Důležité je to, že prostě tam přijdeš a je tam najednou nějaký komín, prostě, jo, místo schodu je komín a teď řeš to. Jo, tak okamžitě povolávali žebříky, plošiny, ažetka, viděl jsem, že zasahovali i z rukavy, jo, což je super, prostě měli tu možnost, jo, bylo to lepší, než ty lidi furt vozit, prostě posílali je tím rukavem, jo, další věc je to, že prostě zachránili nějaké lidi na jedné straně, pak ty plošiny museli přestavět, pak zjistili, že není tolik plošin, které by tam prostě došáhly, nebyla možnost použít vrtulník, protože za prvé počasí, za druhé to dělalo obrovské tepelné víry, jo, takže prostě já si myslím, že udělali všechno, co mohli. Jo, otázka je, oni tam mají teďka ty dva hasiče nějakým způsobem, to jestli to někdo víte, tak mi to klidně napište, oni prý výtahovou šachtou přelízali z patra do patra a pomáhali evakuovat ty lidi. Já jsem se nikdy nedozvěděl, jak to dělali, jako, nejdem, jako nebudu řešit, jo, oni tam psali, že to jsou hrdinové a podobně, za každým riskem je nějaký hrdina, jo, a za každým hrdinou je prostě nějaký risk, takže jako prostě šli do toho, pustili se do toho, zachránili ty lidi, pomohli jim s evakuací, takže jako zpětně doufám, že nebude žádná prostě skupina lidí, která dělá nějaké vyšetřování, prostě se v nich hrabat, nechte je být, prostě ti kluci do toho šli prostě a pomohli spoustě lidem, ale jestli někdo víte, jak to dělali, tak já bych to rád věděl, jestli nějak jako dávali žebříky, nebo oni prý nějak šplhali, ale jestli šplhali po žebříku, nebo po laně, nebo se nějak vysazovali, nevím, no, nevím, jestli měli dýchače, nebo to asi měli dýchače, takže tohle bych třeba rád věděl. Další věc byly samozřejmě typické sídliště, takže špatně zaparkované vozy, takže špatná dostupnost, ale já si myslím, že i tak prostě
jako to si asi nikdo z nás neumí představit, jako tady v Ostravě máme tolik 12-patrových, 14-patrových domů a představa, že tam prostě čtyři nebo tři patra prostě jsou jakoby úplně zasažené celé, ten barak se pomalu rozpadá místo schodů a komín, jako neumím si to, jako je to, myslím si, že oprávněně tam je napsáno prostě, že ten zasah byl jeden z těch největších a že asi ještě dlouho se to bude řešit a zase je třeba se tím poučit, jo, se z toho poučit, jo. Ondra Solář píše nevím, jestli, jako, byla to oficiální tisková zpráva na oficiálních stránkách, nemyslím si, že by si někdo zrovna něco takového vymýšlel, jestli teda reaguješ na ty dva hasiče. A co dál, jako, nevím, jako, když jsem viděl ty fotky s tama, co se týče zásahu, tak prostě tam šlo vidět, že oni se přibližovali, co mohli, hasili prostě z těch plošin, zachraňovali z plošin, protože to prostě jinak nešlo. Pak tam taky vysvětlovali, proč nešlo zachraňovat z podvěsů, proč nešlo povolat vrtulník a jako přímo do toho místa a podobně. Takže já si myslím, že z toho ohledu jako udělali všechno, co mohli a já rozhodně nejsem člověk, který by to měl soudit. Jo, za mě to bylo něco nepředstavitelného a doufám, že z toho vzniknou, teď to nejsem blbý, ale doufám, že vzniknou nějaké zase... Jo, že šplhali Polanek. No já jsem četl taky, že šplhali. No, nevím, jestli ta Polanek nebo nějakým tím lezeckým způsobem, jo, že se jakoby zvedá, nevím, jako pokud to někdo ví, jako přesně nějaký slovák nebo něco, nebo někdo tam zasahoval, tak klidně nám to napište, já budu jenom jako zvědavý, jo, protože oni údajně jako první se tam psalo o nějakých nižších patrech, ale oni snad pokračovali až do 7., 8. patra, jo, což jako je, to je morda, jako ty metry a v té výtahové šachtě, jo, teď ten adrenalin, kde si to si jako říkám, já bych fakt ty kluky prostě chtěl bych to vědět, jak to prostě probíhalo, protože to je jako, to je pecka, tyhle, jako nemyslím pecka, že bych to teď nechal zkusit, ale jako když se to zase něco takového stane, jo. Proto říkám, že doufám, že z toho vzniknou zpětně potom nějaké prezentace i co se týče toho zásahu, té taktiky, jo, jak se postupovalo a samozřejmě, aby tam byly vypsané i ty negativní, jo, tím myslím, že nemohli přijet na místo, jo, ty auta a takhle, aby ti lidi konečně pochopili, co já tady řeším denně před barákem, že prostě metr a půl nestačí, jo, my jsme třívchodový barák o 11 patrech, jo, na každém vchodě je skoro 50 bytů a ti lidi prostě... Mají to prostě na parku, nezajímají to prostě, jo. Oni to sledují v televizi, vidí, jo, prostě když jim někdo dá leták za okno, tak jsou, nebo za stěrač, tak to jsou úplně dotčení prostě všechno, ale jakmile by se tu něco dělo, tak to by byli ti první, kteří prostě by brečeli, že starý hasiči nedostali a podobně. Dělají si to ti lidi sami a v tom Prešově se to asi taky tím pádem ukázalo. Takže tím bych to jakoby uzavřel tu otázku, co se týče toho Prešova, prostě... Šílené. Jo, ještě jsem chtěl říct, že jak jsem viděl ty fotky kolem, tak to je jako Afghánistán hledá. Prostě to, jak jsem viděl to video, jestli jste viděli to video z té kamery, z té restaurace, jo, jak prostě lítali ty kusy toho panelu, prostě si nedovedete představit, jako to je, nebo nedovedeme, nebo já si to nedovedu představit. Takže, samozřejmě velký bod byl včerejší článek na FCT, ten článek tam bude. Něco tam je prostě napsané, jestli k tomu chcete něco vědět, si to přečtěte, co tam je napsané. Možná časem nebo něco, k tomu budeme dělat nějaké vyjádření nebo něco prostě. Prostě, jenom bych chtěl poprosit zase prostě nešiřte nějaké fámy nebo něco. Pokud do toho nevidíte celé to pozadí, tak prostě se do toho nepouštějte. Pár lidí mi psalo, pár lidí mi i volalo. Byla, jako, byli jste takové jako dva tábory, ten první tábor prostě psal jako ať se držím nebo něco a jakože proč a ten druhý tábor zase jako to zase bral z té druhé strany, no to znamená spíš jako útočně. Každý má na to svůj názor, já to nikomu neberu, prostě stala se nějaká situace, stala se nějaká chyba a to je, jo, nechce tak prostě. Tak, jdeme na to, podíváme se, co nám tady vyskočilo. Je toho docela hodně, takže to scrollneme na začátek a jedeme. Takže pozdravy, srdíčka, pozdravy, zdravím. Ježišmarja. Neriskujte, co blbnete. Počujem, vidím, prepínám, super, to bylo asi na začátku někdy.
Aha, tak proto ty oči, jo. Ty oči, připomínám zase to, co vidíte. Tak zaprvé tady mám otlačené brýle, protože jsem byl na tom bazéně. A červené oči mám z chloru, jo. Takže, abyste si jako nemysleli, kdo ví co, nebo já nevím. Tak. Tyhle kvízy jsou dobrý, jestli bych by mohly být do budoucna, tak bych byl šťastný. Určitě budou, jo, jak jsem říkal. Zatím jsou nastavené vždycky ve středu ráno v 7, vyskočí to, že jsou kvízy, je tam 10 otázek, můžete odpovídat, hned samozřejmě vidíte, jestli to je dobře nebo špatně. Ty kvízy jsou pak uložené na našem profilu, jak jsou tam ty výběry, jsou tam všechny kvízy, chybí tam asi 7 otázek. A je to z těch prvních kvízů a zjistili jsme to, nebo ne, že zjistili jsme to, byl tam problém v tom, že když ta otázka měla 4 odpovědi a my jsme ji chtěli dát do toho výběru, tak ona se celá posunula, ta otázka. Prostě byla tam nějak dvakrát, takže teď už víme, že když to má jenom 3 odpovědi, tak se to tam dá pěkně dát, můžete si to pěkně projít, ty otázky, dobře, někdo mi psal zpětně, je, já jsem to řešil a s někým, a už jsem to nenašel ten stream a tak nám se to archivuje, takže jsme to z toho archivu přetáhli do toho a vždycky to tak uděláme, vždycky ty kvízy přesuneme. Je to samozřejmě kontrola i pro nás, aby jsme ty otázky neduplikovali, aby jsme je neopakovali a aby to bylo nějakým způsobem originální a hlavně my tam vidíme ten poměr, jestli dáváme víc značek, víc zdravovědy, snažíme se to držet v takové nějaké, aby to vždycky mělo stejný ten poměr. Samozřejmě ne vždycky se to povede, ale prostě někdy to přijde, jo? Někdy prostě něco řešíte a aha, to by mohla být dobrá otázka, napíšete to a někdy to je, tyjo, chtěl byte nějakou otázku prostě, jo, a teď přemýšlíte, aby to, teď já třeba vymyslím otázku, je úplně super, ale tím, že ten Instagram má omezený počet písmenek a všeho, tak já se k tomu vlastně nedostanu, jo? Protože než bych to tam vypsal a vysvětlil vám to, jak jsem to myslel, tak je lepší to tam ani nepsat. Tak. Chtěl bych být také profesionální hasič, našim dobrákům ve vesnici pomáhám a chodím s nima od 10 let na akce, teď mi je 17 a za půl roku půjdu konečně po 8 letech do výjezdu a po maturitě chci k profesionálním hasičům. Jo, jako je to taky cesta, říkám, ti lidé, co jsou u toho výběru a podobně, tak spousta lidí na to hraje, spousta lidí na to nehraje, to je prostě hrozně individuální. Proč když holky chtějí do zásahovky, tak se jim všichni vysmějí? Teď otázka je, jestli myslíš, jako je SDH. Tam holky prostě jsou, většinou dělají nějaké zdravotnice nebo něco podobného. A co se týče HZS, tam ani ženy nesmí a jeden z těch důvodů je ta vyhláška někde jí vám. Vidíš, kdybych to věděl, tak bych si to vzal ten sešit. Je to prostě i kvůli, jak je zvedání břemen, jo, muži, ženy, jo, vždycky tam máte jakože, jaké břemeno může zvednout muž ve stoje, v sedě a ve stoje, v sedě, teď nevím, jak to tam je. A samozřejmě tam je taky rozdělené, jakože, jestli to zvedá výjimečně, pravidelně a podobně, takže to všechno hraje roli, jo. U nás to taky prostě nastavené. A Marie, ale já chci, jsem vedena od svých 8. Můžel, jo, prostě to, jak to píše Andrá, ta legislativa to prostě nedovoluje, takže buď já nevím, do jiné země, tam musí udělat prostě členství a chápu, že ty holky to třeba vidí v Americe, jo, nevím, něco. Super, děkuji za odpověď. Je to kvůli tomu, že by museli dodělat šatny, koupelny. No a jako Ondro, to je pravda, že by museli dodělat šatny, koupelny a tak, ale jako spousta těch stanic už je dneska dělaná, takže ty sociálky tam jakoby jsou, jo, ale to je hrozně složitá otázka, rozhodně ne tady. Ahoj, super odreagovaný na večer, po včerejšku to bodne, měl jsem dostat nový komplet oblečení a samozřejmě to zase dostal Juda, který jede jednou za uherský rok. Tome, to už tak bohužel bývá. Prostě ti, co dřou a podobně, tak dostanou nebo utřou, teda se říká, a ti ostatní se prostě vezou. Ale nesmíš se z toho vyžat po a musíš zatnout zuby a postarat se o ty věci, co máš teďka, vyprat si to, vyčistit. Jakou si zvolil školu k HZS? Tak. Dívky do výjezdové skupiny se nehodí, ale znám pár dívek, co jsou ve výjezdových jednotkách požární ochrany a určitě se jim daří. Co vidím na vlastní oči, ale pokud dívka chce jezdit, tak u dobráku. Tak počkej, tak buď se nehodí, ten píše, že se nehodí, ale zároveň, že jako vidí, že se jim daří a tak jako to já si nějaké řeknu. No, tady čeká, to píše, je to dáno, tolik holek chce a nemůže, ale je mnoho jiných možností pro holky. Přesně tak. Prostě nemyslím si, že tím to končí, jo, že by pro vás měl skončit svět nebo něco. Stačí jen maturita, to je pravda, obor žádnej, tohle je obecná. Je to něco jako Gimple,
Šel jsem tam v 6.3 je... Britony jsou náhrady za PS2 u výjezdňáku, ale jenom pro kanceláře. No, ne, já co vím, nebo co jsem četl i na požárech, tak by to mělo být normálně jako pracovní stejnokruž staniční. Jo, ale nebylo tam jenom, že... Já jsem si taky totiž původně myslel, že to půjde jenom do kanclu, ale údajně ne. Jo, takže co se týče, to se vracíme ještě teda k těm novým věcem, jo, co mají být. Takže já jsem si to taky původně myslel, že to jde do kanclu, ale údajně ne. Údajně by to mělo být jako nafasované. A co jsem dostal nějaký e-mail tady jakoby z práce, tak údajně by příští rok pár lidí mělo dostat testovací verze, takže uvidíme, kdo všechno to dostane. Budete Eva Stanislavice 2020? Samozřejmě. Už jsme to řešili i v minulém streamu. Letos bylo 14. září a naším cílem je dostat se co nejblíže tomu datu. Jo, protože teďka z hlavy nevím, co je 14. září, ale chceme se dostat prostě co nejblíže tomu datu. To datum uskutečnit co nejdříve. Chystáme tam samozřejmě jak novinky na trať pro lidi, tak i pro děti. Bude ještě bohatší ten doprovodný program. Samozřejmě my pojedeme i na požární útoky, které zase budou kolem srpna, kolem půlky srpna v těch Stanislavicích. A už tam bude nějaká příprava na to TEVA, což znamená, budete moct asi vyhrát nějaký vstup, trošku si odhalíme, co tam na vás chystáme a podobně, takže bude to takové, jako budete si moct nakousnout a pak přijet. Ale samozřejmě, tak jak jsme to udělali letos, události, příspěvky, videa, všechno, prostě nepodceníme to, prostě dáme vám to vědět, abyste to věděli od Ostravy po až a od Českých Budějovic až po Liberec a prostě všude, protože i letos jste přijeli Slovensko, Česko, Čechy, jo, prostě strašně vás dojelo a já doufám, že dojedete prostě zase v hojném počtu a tak. Skrbda, píše, skrbda, no, to jsou dobré přezdívky. Maturita je pouze základ, ale pokud by si šel na hasičskou školu a nevyšlo by ti přijímací řízení HZS, tak co potom? Podle mého je nejlepší se vyučit, poté udělat nástavbu a teprve se hlásit. Jako, už jsme to taky, jsme to řešili minule nebo někdy už, že prostě je to rozumný názor. Jako je to tak, no, prostě, když jsi hasič a máš to prostě napsat v té maturitě, že jako obor požární ochrana, která samozřejmě v sobě skrývá nějaké, já nevím, krizové řízení, havarní plánování a podobně, a pak tam jsou ty nevím, ty čísla prostě, jo, že jste pak jako preventista a podobně, jako dá se na tom stavit. Pokud budete mít ten požární obor a půjdete třeba tady na Baňskou nebo půjdete na nějaký jiný obor civilní obrany a podobně, dá se na tom stavit, ale už se bavíme o tom, že většinou už vám ta výška potom zajistí tu práci, ne jakoby ten požární obor, jo. A co se týče těch oborů, nebo tady, jak jste to psal, ten vyučit se nebo podobně, já neříkám, že by to nemusíte být přímo vyučení, jako samozřejmě dneska řemeslo je prostě placené zlatem, a strašně blbě se schání zedníci dobří a různí instalatéři a podobně, takže znova říkám, nebo ne znova říkám, ale tak jak byl nějaký názor, že ti lidi se to stydí, nestýďte se za to, že prostě budete dělat řemeslo, jo, protože za prvé ty školy, které mají řemesla, z 90% jsou schopni během třetíku, čtvrtíku vás uvrtat do nějaké firmy, takže budete si moc vydělat, naučíte se a když se prostě chytnete, tak proč by se vás ta firma nemohla nechat? Jo, a prostě budete na tom moc stavět. A další věc je to, že samozřejmě u hasičů se řemesla cení, truhláři, jo, prostě staváři a kdesi cosi, protože zase vás můžou využít i v té práci a tak, jak bylo napsáno a řečeno, prostě kdyby to nevyšlo, tak máte co dělat. No, prostě něco umíte a můžete se uchytit jinde. Samozřejmě měli byste se tomu řemeslu trošku věnovat, jako když budete vystudovaný ajťák a pak to nebudete 20 roku dělat, tak asi trošku zakrníte a budete tak možná dělat v Excelu tabulky a ne weby nebo něco podobného, nebo programování. Tak. Co je PS2? Pracovní stejnokroj. PS2, aha, díky. To byl způsob, který se mi zdá nejlepší, ale není špatné zajít první na maturitní obor a poté se hlásit k HZS, ale záleží, co si člověk vybere. Říkám, jako je spousta oborů, který je jakoby, že tě vyučí nebo podobně, což jsou třeba, já nevím, ty... teďka jsem to řešil s shodou okolností kvůli rodině, jsme to řešili na začátku nebo před Vánocem a podobně. A dneska je spousta těch oborů, kdy vlastně získáte maturitu
ale umíte, já nevím, 3D tiskárnu, umíte programovat to, aby ta tiskárna tiskla, umíte ji sestavit, umíte CNC, umíte obrábění, 3D prostě tvoření, jo, a stránky a podobně, nebo nějaký marketing, obchodní systémy a takové, a z toho všeho už je maturita. Takže není třeba na té škole být 5 let, jo? To, že uděláte jakoby 3 roky ten obor a pak nějakou nastavbu další 2 roky, myslím si, že to je zbytečné. Dneska se dají ty obory získat. Co je další problém, nebo co jsem si tak jako všiml, že bývá problém, je prostě dojíždění. Jo, spousta z vás prostě tam píše, ale to bych musel dojíždět, nebo byl na intru. Jako, jasně, já osobně jsem na intru nebyl, ale můj spolužáci, kteří byli na intru, tak byli prostě z Brna. A měli jsme kluka, který byl ze Sokolova, nebo prostě z Karlových Varů. A ta škola byla ve Frýdku. A teď si vemte, jak on trávil čas. On v pátek skončil v 9.30 vyučování, počkal na první autobus nejbližší, který mohl jet, a dostal se třeba v 7 večer, nebo takhle, do Karlových Varů. Byl tam pátek večer, sobota, a v neděli dopoledne už zase vyjížděl zpátky do toho Frýdku. Jo, takže on prostě měl z celého týdne, měl doma pátek večer a sobotu celou. Jo, sobota večer samozřejmě taky, ale jako asi se moc jako, já nevím, neopijete nebo podobně, abyste pak trávili prostě 12 hodin někde v autobuse nebo 8 hodin v autobuse. On to samozřejmě využil dobře, použil to jako nástroj k učení, měl spoustu hodin, mohl se učit, přečet si školu, jako věci ze školy a podobně, a vlastně se ani nemusel učit navíc, jo. Ale říkám, byl na tom intru a prostě využil to dobře, psal to dobře, a říkám, on se před maturitou skoro neučil. Takže jestli se tohle někdy uvidí Jirka Ševěček, tak prostě byl si dobrý, prostě uměl se s tom prostě najít a všechno, takže proč ne? Jo, prostě my ostatní jsme prostě, nebo já jsem prostě do toho tak prostě vynešel, ale on prostě ten čas měl, využil ho, a takže já bych se tomu intru úplně nebránil. Samozřejmě tam nesmíte úplně zvlčet, jo, prostě, že tam nebudete dělat nic a podobně, jako i takové se stávají. Tak. Doufám, že se se dostane tomu životní sen. Jo, to je spousta lidí. Má to jako životní sen. Jo, přesně. Za sičkou školou máte hotové kurzy, které byste po přijetí stejně jak museli dělat. No, bacha, jo. U spousty těch škol GŘ některé ty kurzy uznává. Takže není úplně pravda, že všechny ty kurzy musíš dělat. Jo? Prostě může ti zůstat novka a podobně. Takže jo? Říkám, já bych se hodně na těch oborech hledal, jestli tam Bčko, řidičák, Cčko, nebo třeba i Ečko. Jak moc mi ta škola na něho přispěje, jaké kurzy budu mít a jaké tam je výžití v té škole. Jo? Nezapomeňte, že tam jdete na 4 roky, takže je fajn si zjistit i co je třeba v okolí, jestli tam můžete někde, když tam budete teda na tom intru. Jo, tak jestli můžete tam jít někde na tom intru, jestli můžete jít cvičit. Jo, když budete na té požární škole, jestli můžete trénovat, já nevím, tévačkou, útoky nebo co vás prostě zajímá. No, trošku si jít do hloubky, jo, nejenom prostě jakoby tom. To bylo k té střelbě. Funguje ještě nějak prodej triček Under Armour? Jasně, napiš, hele, zavináč, skladník Honza, nebo zavináč, ultimatesports.cz, tady na Instagramu, a s Honzou se domluv, nebo si najed na www.ultimatesports.cz, trika s vlastním potiskem, tam jsou naše trika, jsou tam červené, modré, černé, fakt taková digitální kamufláž, jo, a to logo tam je jakoby v základu, můžeš se s Honzou domluvit, jestli tam chceš nějaké nápisy, jo, můžeš si dát na záda, jak si dával, teď jsem mi zase uletěl, sakra, vás vždycky vidím, pak to poskočí, hasičí náchod, jo, prostě můžete, tam je strašně moc možností toho tisku, to logo tam je jakoby v základu, ale nějaké popisy, jména, loga, co si můžete pořád jakoby nechat dodělat, jo, stačí se s Honzou domluvit, a tady jezdím po myši, kdyby se mi to mělo chybat, ne? Ahoj, připomínám se s mojí zprávou, jestli víš, o co jde. Marku, upřímně nevím, takže nevím, jestli to bylo v těch dotazech, nebo tak, když jak mi napiš do zprávy. Jsem od TFA jsem od Tábora a na TFA mám v plánu dorazit, já se těším, hrozně se těším, protože jako budu teďka se tvářit jako že jsem dobrý, ale prostě to TFA se povedlo. Prostě organizačně za nás se prostě povedlo, klapli ty body, které měly klapnout, a vy jste přijeli prostě z Brna, z Čech, ze Slovenska a kde si cosi,
A pokud se povedl takhle ten první ročník, samozřejmě my máme body, které chceme zlepšit. Jo, jsou body, které se musí spravit, jo. Ale ve výsledku těch bodů je strašně málo, anebo oni ne, že by byly špatné, ale my je chceme lepší. Takže já se hrozně těším na to, že my nemusíme jakoby napravovat chyby, samozřejmě nějaké byly a podobně, ale zase, hned jsem psal e-mail, udělal jsem dotazník, okamžitě jste nám mohli prostě vypsat, co bylo za problém a strašně moc těch dotazníků se nám vrátilo, takže hned jsme měli zpětnou vazbu a zase, jestli nám přišlo třeba v každém dotazníku byla 10 otázek, jestli to poslalo 30 lidí, teď si vemte to kvantum těch informací a z toho byly třeba 3 negativní. Prostě to je pecka, co víc můžete chtít, než to, že se to prostě povedlo, že to bylo dobré, že ti lidi to pošlou dál, byly super fotky, bylo nějaké video, kde si cosi. Samozřejmě jsou věci, které musíme vyladit, to já neříkám, že ne, ale budeme je ladit, nebudeme je napravovat, budeme je vylepšovat a každý krok, který my vylepšíme, už prostě odteď povede k tomu, že to tévačko prostě bude top a že tam budete chtít být a když tam budete, tak se vám to prostě vyplatí. A to ještě pokulháváme s myšlenkou, že bychom udělali nějakou akci už předem, protože už letos byla možnost vlastně přijet a spát tam ve stanu a podobně. Chtěli bychom to spojit s tím, že když už tam teda dojedete, dojeli byste o den dříve, jestli tam neudělat prostě nějakou FCT slezinu, prostě s těma fanouškama, posezení, nějaké grilování, úplně easy peasy, prostě si podat ruku, to se mi hrozně líbilo na tom tévačku, jo, prostě přišel Kamil, jo, přišli kluci ze Slovenska, podali jsme si ruku, to je ježišmarja, já to ani nemím popsat, jak to je super prostě, jo, když někdo přijde a řekne, tyjo, Tome, čau, je to super, prostě jsem rád, že jsem tě mohl vidět, jo, to samé, když jsem byl na akademickém mistrovství nebo něco, prostě tam přišli kluci úplně, jo, to byl sen, že jsem se s tebou mohl potkat, ježišmarja, super, to je prostě, já nejsem žádná celebrita nebo něco, ale prostě to vás tak potěší, když někdo chce se s váma vyfotit nebo něco prostě. Jako všechny ty příspěvky, všechny videa, strašně moc, je to spousta práce a všeho, nějaké lajky tam naskáčou, komentáře tam naskáčou, má to nějaký dosah, ale kurz to burt, jako koho zajímá nějaký dosah. Jsou stránky, které mají, hasičské stránky, které mají 70-60 tisíc lidí a podobně. No a co? Jsme komunita? Jsme. To je ten základ. Prostě jsme ta komunita, podáme si ruku, pozdravíme se, kde si, co si, to je super. Prostě na tom já si zakládám a pokud jste vydrželi až tady do těch minut, prostě tak jsem strašně rád, že takový jste, že se s náma povídáte, že s náma reagujete, prostě, že jste i toho Michala vzali prostě do party, i když není teda hasič, ale prostě má strašně obrovský kus práce za sebou a zasluhy na FCT, takže on není nějaká postavička, kterou jsem vyhodil na Facebook, aby tam byl post. Jo, prostě Michal je suverénní člen týmu a strašně mi pomáhá, takže prostě jsem za to rád. Jdeme dál. Takže přijďte na to tévačko a přijďte den dříve. O den dřív prostě prosím, přijďte, podáme si ruce, ugrilujeme něco, bude sranda. A vy se mi budete smát, jak mluvím krátkým zobákem a já se budu smát, jak vy hele protahujete. A podobně. A naučíme se i slovensky něco říkat od kluku. Hlásím se na VŠB FBI dálkově. Chci do práce, ale dále se vzdělávat a proto volím tenhle obor v rámci osobního růstu v tom, co mě baví. Super. Jako, co si budem říkat, ta baňa prostě v tomhle umožňuje těm lidem tohle dělat, takže je pravda, že některé holky třeba na zedníky, když ho potkají, koukají skrz prsty a pak za rok ta stejná holka je ráda, že dělá uklízečku. No hlavně ona na něj kouká skrz prsty, protože on jde v monterkách nebo něco, ale on pak přijde domů, otevře konto a tam to pěkně cinká. Práce ty vole zajištěná na nevím, rok dopředu. Já měl kombinovaný maturitní obor, že jsme měli ve třetíku výučňák a hned ve čtvrtíku maturitu. Jo, tak to je asi dobré, ale teda proč jste teda dělali výučňák a ve čtvrtíku maturitu? Jakože místo nastavby byl rok, jo, možná, tak jsem to pochopil, takže. A jo, jako nevěděl jsem, že to jde, takhle, takže super. Můžu vás prosím zeptat, kde jsou. Co říkáš na SPŠ hranice oboru požární ochrana? Hele, máme tam svoje zvědy. A jak už jsem říkal předtím v tom videu, budeme dělat velké srovnání těch požárních oborů, jak skrz přijetí, fungování, co vám zůstane jako z těch, co vám zůstanou ty kurzy a podobně, tohle všechno na tom se pracuje, ale to je takové kvantum informací, které chceme předat nějak normálně, že to prostě musíme zpracovat. Jo? Už jsme to říkali, že to bude nejdřív pro příští deváťáky.
Určitě ne pro současné deváťáky, protože vy už byste měli mít snad i přidané, jako dané přihlášky a podobně. Psal jsem do zprávy, psal jsem, že se mi ozveš, až budeš mít čas. Kamo, já ti někdy vyfotím, kolik tam je zpráv denně a kolik lidí nám píše a jako chápu to, prostě musím to napravit, jo, prostě někdy mi to, a někdy mi to i uteče, jo, a nebo já si to třeba nejhorší, že já si to otevřu, pak na to zapomenu a ty zprávy jako mizí, skáčou nové a tím, že si ji neoznačím, tak prostě na to zapomenu, takže přiznávám se, někdy prostě na to zapomenu. Tak, někteří tady jinde píšete, že dostat se k ZS a podobně je váš sen, ale pokud nezatnete zuby a nepůjdete do toho sami o sobě naplno, tak to nikdy nedocílíte, nic není zadarmo. Přesně tak? Jsem to měl taky, taky jsem se trápil ve škole, ale jsem u ZS. Hlavně nic nevzdávat, přesně tak. A přesně tak, ušetřili jsme jakoby rok na stavby. Tak to je super, protože nebyli jste tam 5 let, což je jako si myslím škoda, ale 3+1 si myslím, že je dobré jako. Já si myslím, že to je dobré. Tady píšeš, už mi chybá len zmaturovat a potom na nastavbu. Jako po maturitě ještě na nastavbu, nevím, jak to funguje u vás na té škole. Tak, abyste měli přehled, chybí nám zhruba 3,5 minuty, 4 minuty do konce. Pokud máte nějaký dotaz, který ještě třeba nepadl, nebo něco jsem jakoby nezodpověděl z těch dotazů a podobně, tady jsem si všechno vyškrtal, takže z těch, co mi přišli, jsem zodpověděl na všechno, samozřejmě spousta z nich se duplikovala, jo, to znamená, že prostě některé to zase přišly 3x, některé 4x a podobně, takže samozřejmě jsem je nepsal prostě furt dokola, jo, jako to ne. Takže, nebo nebudu je říkat dokola, prostě sepsal jsem si je, máme nějaké 3 minuty do konce, samozřejmě pokusím se to zase uložit, kdybyste viděli minule, jak to probíhalo, to ukládání a nahrávání na YouTube, tak jako to je šílené, jako s mojí vinou, ale jako to je boj, takže dneska se na to musím soustředit, až to budu ukončovat. Takže říkám, máme nějaké 2 minuty, 3 minuty do konce, začali tady lítat srdíčka, děkuju vám za to, že jste tady byli, děkuju za to, že jste sledovali, nějaký počet lidí tady byl. Opět zůstane to uložené v kolečku, to má 24 hodin, si to můžete pustit tady na Instagramu. Co nejdřív se to budu snažit nahrát na YouTube, abyste to měli dostupné. A další stream, říkám, nebudu říkat další datum, protože většinou to přijde tak jako nárazově a nemá cenu, jak jsme se bavili předtím, dělat to každý týden, ty otázky by se vyčerpaly a myslím si, že by to ani pro vás nebylo zajímavé a jako nutit někoho každý týden hodinu čučet na čapa, jak prostě tady blablabla. Jo, taky asi není úplně pro vás zajímavé. Každopádně jsem rád, že se vytvořila taková zase skupinka lidí, která to sleduje, která tam ty otázky dává a která se o to zajímá. Ještě se vrátím k jedné věci, minule jsme řešili, jestli by k naší facebookové stránce nemohla vzniklat, jestli by k naší stránce nemohla vzniknout nějaká facebooková skupina lidí, která, kde byste si mohli vyměňovat tady ty zkušenosti z těch škol, jo, psát si různě takhle věci. Už na tom pracujeme, teďka jenom zjišťujeme, co bude pro nás nejlepší. Jo, nechceme dělat forum a nechceme dělat klasickou nějakou skupinu, aby se to tam zaspamovalo, takže určitě to bude moderované. No, to znamená moderované v tom, že my budeme ty lidi přijímat jednoho po druhém a také uvidíme tím pádem, kdo co tam dává a prostě budeme to kikovat ven. Prostě, jo. Ale myslíme na to, protože jsme to řešili minule ve streamu, pak jsme to řešili i v komentářích a podobně. Tak, máme minutu 35 do konce, takže pokud vás něco ještě teďka strašně rychle zajímá, tady řeši nějakou cisternu a podobně, tak to tady napište. Jinak Greenjack se s váma tady loučí, spinkal tady pěkně, jo, odpočíval. My si teďka půjdeme hrát a budeme se asi válet, pustíme si něco v telce. Asi jako Marvelovku nebo něco, pokud tam něco je na HBOčku, tak si to pustíme. A budeme připravovat další obsah, budeme chystat další otázky, budeme se snažit uložit ten stream hlavně, zbývá nám minutka do konce, takže už to dojedeme. Říkám, můžete si to proklikat tady na Instagramu, později potom na YouTube, samozřejmě vám to zase vyhodím, že to na tom YouTube je a podobně. Jsem moc rád, že jste tady byli, zhruba nějakých 40-50 lidí se dívalo prostě v průběhu, za což jsem strašně rád a moc krát vám za to děkuju. I Greenček už tady zvedl. Takže Greenček taky může zamávat. Veselý, dívejte se.
Dragger versus galet. Měl jsem galetu, teď mám draggerovku, už ten dragger, zvykl jsem si na něho, je to hrozně pohodlné.